V neděli 10. dubna odehráli fotbalisté tělovýchovné jednoty Vícemilice další mistrovské utkání třetí třídy skupiny B okresu Vyškov proti tělovýchovné jednotě Spartak Slavíkovice. Za typicky aprílového počasí se v první polovině klání odehrála nervózní první polovina. I přesto, že se domácí v páté minutě ujali vedení Jaromírem Lazorem, celkově více příležitostí měli hosté ze Slavíkovic a kdyby je proměnili, mohli mít domácí velké problémy. Využili však jen jedinou s Deňkem Kuklínkem v 16. minutě. Od stavu 1-1 se obraz hry nezměnil, hrálo se tvrdě a častokrát se diskutovalo nejen mezi hráči, ale i s rozhodčím. Přesto ve 43. minutě skóroval Jan Chadima a Vícemilice vedli 2-1. Ve 44. minutě dokonce po jednom ze soubojů došlo k velmi ostré výměně názorů, rozhodčí udělil několik žlutých karet a následně ukončil první půli. Druhá půle již byla klidnější, snad proto, že již ve 48. minutě zvýšili domácí na 3-1 po nařízené penaltě Markem Havránkem. Postupně také domácí přebrali díky fyzické kondici převahu v utkání a když v 71. minutě vsítil bránku Vilém Horák, bylo o výsledku utkání rozhodnuto. Následně v 84. minutě zvýšil David Nedoma a v 88. spečetil výsledek na konečných 6-1 opět Horák. Vícemilice získali další 3 body a drží první místo v soutěži.